Zdravím všechny věrné fanoušky filmů a seriálů, moje jméno je Marky a vítám vás u úplně jiného videa, než na jaká jste zvyklá. Nejspíš jste teď překvapení a možná i vyděšení. Marky Star Wars Geek se přejmenovala, změnila vzhled kanálu a natáčí video o Avatarovi? Ano, je to tak. Už dlouho jsem chtěla zkusit něco jiného. To ovšem neznamená, že přestanu dělat Star Wars videa, ba naopak. Budu samozřejmě pokračovat se Star Wars contentem, ale chci se vrhnout i na jiné filmy či seriály. Uvidíme, jak to půjde, já však věřím, že se mnou zůstanete i nadále. Každopádně pojďme se vrhnout na dnešní téma. Avatar The Last Airbender je bezesporu jeden z nejlepších animovaných seriálů tohoto století. Mnozí z nás si seriál pamatují z dětství, já se však ke zhlédnutí celého seriálu dostala až nedávno díky jeho obnovené popularitě. Dnes však nechci mluvit o kráse příběhu, postav či animace Avatara, ale o avatarství jako takovém. Všichni známe nebo si lehce dohledáme příběh Aanga a Korry, protože jejich osudy seriály sledují. Ale co příběhy předchůdců našich známých avatarů? Pojďme se proto podívat na zajímavé příběhy všech potvrzených avatarů před Aangem a Korrou. Nejstarším a prvním avatarem byl Van. Van pocházel z velmi chudých poměrů, neovládal žádné živly a k nakrmení sebe a svých přátel byl nucen krást. Aby se uživil, přidal se ke skupině lovců, která měla v divočině plné duchů obstarat jídlo pro město. Města tenkrát chránila Lion Turtles, které také propůjčovaly lidem schopnosti ovládat živly. Skupině lovců a Vanovi byl takto propůjčen oheň, po dokončení úkolu jej měli ovšem vrátit. Van se však od skupiny záměrně oddělil a schopnost se nechal, aby následně se svými přáteli zaútočil na bohaté měšťany a sebral jim jídlo. Byl však prozrazen a přiveden před soud a Lion Turtle. Vyhostili jej do divočiny, ale Lion Turtle mu schopnost ponechala. V divočině objevil Van uloveného rysa, kterého chtěla sníst ona skupina lovců, ale Van rysa zachránil. Ukázalo se, že rys je ve skutečnosti Ai Spirit, duch, u kterého následně Van nějakou dobu cvičil a žil. Pak se vydal na cestu, při které chtěl najít prastará města Lion Turtles. Místo toho narazil na dva mocné zápasící duchy Rávu, ducha světla a míru, a Vátu, duch tmy a chaosu. Svým ohněm rozehnal jejich spor, ale propustil tím Vátu a s ním chaos do světa. Duchové se začaly měnit na temné a útočit na lidi. Aby Van napravil své chyby, získal postupně všechny živly díky propojení těla s Rávou. Lidé a duchové válčili a nešlo je zastavit. Van s Rávou odcestovali do světa duchů, aby se Ráva utkala s Vátuem. Van a Ráva téměř prohráli, ale v nejposlednější chvíli, kdy se díky speciálnímu jevu zvanému Harmonic Convergence spojily dva portály do světa duchů. Van se portálu dotkl a jejich síla zapříčinila věčné propojení Rávy s Vanovým tělem. Porazili a uvěznili Vátua, odeslali všechny duchy do světa duchů a uzavřeli portály. Lion Turtles již nemuseli chránit lidstvo. Duch Rávy pak přecházel z člověka na člověka, tvořil tak avatary neboli mosty mezi světem lidí a duchů. Dalším známým avatarem byl Seto, pocházející z národa ohně. Víme o něm z knih o avatarce Kyoshi. Údajně byl velice politicky úspěšný. Aby pomohl svému tenkrát trpícímu národu, připojil se do politického dění, odmítl všechny privilegia a postavil národ ohně zpět na nohy. To je to málo, co o něm víme. O 4 avatary před Aangem je avatarka Yang Chen, tak jako on vzdušná nomádka. Stejně tak vlastnila vzdušného bizona a dokonce 2 lemury. Nejzajímavější částí jeho života byl souboj s obrovským duchem jménem generál Old Iron, staré železo, který se chtěl pomstít obyvatelům jistého pobřežního města za zabití jeho přítelkyně Lady Tianhai. Yang Chen se s generálem utkala, poprvé byla neúspěšná a podruhé došli k dohodě. Postavila Tianhai sochu a Old Iron se stáhl se slibem, že už nikdy víc nezautočí na lidi. Za svůj život vytvořila několik jiných dohod mezi duchy a lidmi. Byla velice vzdělaná a studovala všemožné filozofie. Stala se tak váženou avatarkou. Po Yang Chen se avatarem stal Kuruk, pocházející ze severního vodního kmene. Většinou byl považován za zklamání, zemřel velice mladý a jeho život byl mnohem více tragický. 4 národy jej brali jako sobeckého mladíka, na rozdíl od Yang Chen neoblíbeného. Ovšem Kuruk tiše tajil, že nese velké břemeno. Když se poprvé dostal do světa duchů, zjistil, že jeden z temných duchů téměř prorazil portály do světa lidí. Rozhodl se přemoci ducha sám, což se mu povedlo, ale nepochopitelně v něm zůstala obrovská bolest a utrpení.
Fyzicky s ním nic nebylo, ale psychicky z něj temný duch vysál kus životní energie. Bojoval dál sám s jinými temnými duchy, nechtěl, aby někdo z jeho přátel pocítil stejnou bolest. Nakonec objevil mocného ducha, který umožňoval jiným menším temným duchům pronikat do světa lidí a dlouho s ním bojoval, až jej konečně porazil. Následně potkal Umi, dívku z vodního národa, do které se zamiloval. Ovšem, duchové se rozhodli Kuruka jednou provždy potrestat za zasahování do jejich světa. A Koh the Face Stealer, požírač tváří, stáhl Umi pod vodu a sebral jí tvář těsně před svatbou s Kurukem. Kuruk zemřel tak mladý nejspíš kvůli vší tíze, kterou musel nést. Nespravedlivě je tak považován za sobeckého a špatného avatara. Naštěstí neumíral sám. Na své smrtelné posteli byl obklopen přáteli a lidmi, kteří ho měli rádi. Po Kurukovi nastoupila avatarka Kyoshi z národa země. O Kyoshi plánuje do budoucna samostatné video, je toho o ní dost. V rychlosti proto shrnu zajímavé části jejího života. Kyoshi měla těžké dětství, opustili její rodiče, kteří byli kriminálníci, a až do 16 let byl za avatara považován její kamarád Jun. Staral se o ní její adoptivní otec Kelsang. Když se zjistilo, že je Kyoshi avatarem, celý její život se převrátil na ruby. Jun byl obětován duchovi a Kelsang zabit, snažící se bránit Kyoshi před Jianzuem, vládcem království země a mistrem Juna. Nějakou dobu se pak stýkala se zločinným podsvětím, udělala si tam kamarády a s pomocí těchto přátel svrhla Jianzua. Po jeho smrti se starala o to, aby se království země vrátilo do rovnováhy. Byla přesvědčena, že mír přinese jen opravdová spravedlnost, čím se stala velice efektivním avatarem. Potlačila povstání žlutých krků, zastavila pána ohně Zoryua před zmasakrováním klanu Salwon a samozřejmě vytvořila ostrov Kyoshi. V tomto příběhu se postavila proti Chinovi dobyvateli. Tento muž se snažil podrobit si království země a Kyoshin domov, který s pomocí avatarského stavu nakonec sama oddělila od zbytku země a vytvořila tak ostrov Kyoshi chráněný bojovnicemi Kyoshi, mezi které patřila například Suki. Také založila Dai Li, čehož později kvůli korupci litovala. Zemřela ve věku 230 let. Celkově je Kyoshi mnou i 4 národy světa živlů považována za jednoho z největších avatarů všech dob. Posledním avatarem před Aangem byl Roku, původem z národa ohně. Víme o něm dost už ze seriálu, já to však ráda zopakuji. Roku se přátelil s korunním princem Trůnu ohně Souzinem, který mu dokonce daroval svou ikonickou korunu korunního prince. Když se z Rouka stal avatar a ze Souzina král, jejich cesty se začaly rozdělovat. Zlom přišel ve chvíli, kdy Souzin odkryl Roukovi svůj plán rozšířit království ohně. Rouku mu to zakázal, ale Souzin stejně dělal, jak myslel. Museli se proto utkat v souboji, který vyhrál avatar. Život svého přítele ušetřil pod podmínkou, že stejnou chybu víckrát nezopakuje. O 25 let později na Roukově domovském ostrově vybuchla sopka a Souzin přišel bývalému příteli na pomoc. Společně odvrátili proudy lávy od osady, ale Rouku se při ochraně přítele nadýchal jedovatých výparů. Prosil Souzina o pomoc, ale Souzin vycítil šanci zbavit se Rouka a nechal tak průchod svým dobyvatelským plánům. Opuštěný Rouku bohužel zemřel v kouři. Každopádně byl pro Aanga velice dobrým mentorem, klidným, inteligentním a citlivým. Tak a to by bylo vše. Následují Aang a Korra, ale o těch až zase někdy jindy. Hlavně až dokoukám legendu o Korře. Doufám, že se vám video líbilo. Určitě neváhejte napsat jakýkoliv komentář ohledně videa nebo změny. Je to celkem velká věc, tak doufám, že se nový styl videí bude líbit. Hodně to znamená. Dejte like, sdílejte video na sociální sítě, sledujte můj Star Wars Instagram a také můžete dát odběr pro více geek videí ohledně Avatara, Star Wars, animovaných i jiných seriálů. To důležité je, že česky. Mějte se hezky a ať vás provází síla.